Ochrana kabelů je mnohem víc než jen potrubí. Požadavky na bezpečný přenos energie, dat a informací jsou stále náročnější. Dodáváme optimální systémová řešení pro ochranu a vedení kabeláže prostřednictvím produktového portfolia a kvalitní partnerské spolupráce. Naše zkušenosti s realizací v širokém spektru aplikací jsou pro vás základem bezpečného partnerství. Ekonomická efektivita, nízké náklady na opravy a servis mohou přinést až 50% úsporu a zajistit dlouhodobou udržitelnost vaší infrastruktury. Díky šíři našeho systémového portfolia dokážeme navrhnout optimální řešení. Představujeme vám projektový trojúhelník, systémy OPI Pipelife, FlexSquare a GreenThru. Pokud hledáme efektivní systémové řešení ve velkém rozsahu s téměř neomezenou kapacitou a máme čas na realizaci, použijeme OPI Pipelife. V našich přírodních podmínkách je nejvhodnějším způsobem vedení a ukládání kabelů jejich uložení do země. Kabel je přirozeně chráněn před vnějšími vlivy, jako jsou srážky, vítr a teplotní rozdíly. Chrání kabely uložené v zemi nejen proti mechanickému poškození, spodní vodě a riziku poškození při samotné pokládce. Systém umožňuje velmi rychlou a jednoduchou instalaci. Uloženým kabelům prodlužuje životnost a zvyšuje spolehlivost. Umožňuje bezproblémové navýšení kapacity. Je vynikajícím řešením v případě, kdy se v jednom výkopu nachází více sítí. V kabelovodu je možné současně vést kabely energetických, telekomunikačních i jiných společností. OPI Pipelife je nejspolehlivější a nejbezpečnější systémové řešení pro následující aplikace: železnice, dálnice, letiště, armáda, energetika, výrobní komplexy a jiné rozsáhlé projekty. Nemůže mít váš výkop standardní hloubku? Brání vám v trase jiné inženýrské sítě nebo překážky? Máte málo času na realizaci? FlexSquare je řešení pro situace, kde standardní pokládka není efektivní. Inovativní kabelovod je navržený pro instalaci ve stísněných podmínkách. Je odolný vůči širokému spektru chemikálií a agresivním látkám. Zvládá extrémní mechanické zatížení. Vhodný i do náročných prostředí. Flexibilní konstrukce umožňuje kreativní trasování kolem překážek bez použití speciálních tvarovek. FlexSquare se jednoduše přizpůsobí jakékoliv trase, kterou konkurenční systémy často nezvládají. Trasování si můžete konfigurovat flexibilně, bez nutnosti speciálních komponent. Interoperabilita systému umožňuje bezproblémové napojení na povrchová řešení GreenThru, dělené chráničky nebo podzemní systémy OPI Pipelife, a to bez úprav, přerušení nebo prostojů. Díky flexibilitě a nízkým realizačním nákladům je FlexSquare nejlepší volbou v husté infrastruktuře měst, dopravních koridorů nebo památkově chráněných zón. Hledáte rychlé řešení pro jakékoliv náročné prostředí? Potom je inovativní povrchový systém vedení kabeláže GreenThru tou správnou volbou. GreenThru je ověřené, ekologické a mimořádně bezpečné řešení pro povrchové vedení kabelů v těch nejnáročnějších podmínkách. Navržený s důrazem na inovativní materiály a maximální ochranu infrastruktury. GreenThru je plně kompatibilní se systémy Flex a OPI. Pochůzný kabelový žlab odolává vandalismu, extrémním teplotním výkyvům i UV záření s ověřenou 50letou životností. Ve srovnání s betonovými žlaby je až 3krát lehčí, má výrazně nižší uhlíkovou stopu a jeho instalaci zvládne i jedna osoba bez výkopových prací, rychle a efektivně. Revan je hrdým partnerem výrobce Furukawa pro Slovensko a Českou republiku. Precizně vyrobený, chemicky odolný a testovaný na vertikální zatížení s nejvyšší třídou nárazové odolnosti IK10, ideální pro místa, kde běžné žlaby nestačí. Díky modulární konstrukci a systémovým prvkům umožňuje flexibilní a tvarově přizpůsobitelné řešení. Můžete si trasu jednoduše nakonfigurovat dle potřeby, jako kabelovod a plnohodnotný chodník v jednom, nebo zvýšené a stále extrémně odolné řešení. Systém GreenThru je celosvětově schválen a ověřen pro široké spektrum aplikací, od dálnic a železnic přes energetiku až po letiště, stadiony či průmyslové areály.
Systémy OPI Pipelife, Flex Square a Green Through vám přinášíme jako ucelené řešení pro kabelovou infrastrukturu od podzemních až po povrchové instalace. Pomůžeme vám s návrhem, projektovou dokumentací i certifikovaným protipožárním zabezpečením. Vyberte si systém, který se přizpůsobí vám, ne naopak. Revan, bezpečný partner pro vaši infrastrukturu.